Vítáme vás u dalšího dílu Nového světa. Jsem tu zase já a jsem mnou dva Profesory Miroslav, Barta Martinková Čau, kluci. Dobrý den. Dobrý den všem. Dnešní téma je na bílení. Po té, co nás při minulém natáčení zastihl atentát na Roberta Fica, tak jsme slíbili, že se tomu. Ano. Točíme 24. Točíme 24. května. Blíží se prázdniny, ačkoliv je to těžko k uvěření. Už zas. Už zas. Nicméně, říkali jsme si, když jsme tady probírali Roberta Fica, který přežil naštěstí, že probereme atentáty, které zahýbaly světem. Martin dal dohromady seznam, tady je spousta atentátů, takže bychom mohli nějaký z nich vybrat. První atentát, Mirku. Tak kde dědek, dědek začne. Z těch 30 tady. 30 to jenom jako ne. nepatrný výběr, které jsou, třeba, jsem to chystal, tu příběh pro mě zajímavý, tak Mirek začne, začne od, od, staro, od, starých. Já, nevím, který bych, který bych řekl asi zajímavý. Hele, já jsem s okolností minulý týden o tom psal nějaký text a tam začínám atentátama ve starém Egyptě, kdy Egyptěni všude psali, jak je panovník božský, jak je nedotknutelný a je o tom celá řada textů, kdy když náhodou někdo se ho dotknul, tak museli přivolat šamana, aby ho zachránil, protože ten dotyk s božstvím byl šílený. A na druhou stranu to byly majitelé velkých harémů, kde přirozeně se dělala velká politika. Zase protože se, protože se tam se hodně to týkali. A tam šlo především o to, že se řešil následník trůnu, že jo? protože těch žen bylo hodně, dětí bylo ještě víc a tak se stalo, že třeba jeden z panovníků v 23. století jménem Tety byl zabitej. Pak došlo k atentátu třeba na Pepio I. A to je možná nejstarší text, který popisuje vyšetřování toho panovníka, protože ten tomu atentátu unik a pověřil svého důvěrníka jménem Veny, který má svoji hrobku v Sakáře a v Abidu v Jižním Egyptě, a je to skutečně člověk, který existoval a ten po sobě zanechal mimo jiné velký životopisný nápis, kde popisuje, jak vyšetřoval ten atentát, jak vlastně vyšetřoval tu jednu z těch královen. A jediné, co se nedochovalo, je vlastně trest, jako, ale nepochybně. A dochovalo se, jak to vyšetřování dopadlo? No říkám, nedochoval se trest, nedochoval se výsledek, ale já asi nemám pochyb, že dopadla tak, jak běžně se tehdy popravovali lidi třeba na, na, na nasazením na kůli. Co... Takže ho zavraždila královna. Nezavraždila právě, ona ho chtěla zavraždit, okay. ale nedošlo k tomu, okay. protože se to vyšetřovalo a tak to je jeden z těch nejstarších. No a potom samozřejmě třeba zavraždění Gája Julia Cezara, že jo, který sice um, byl ještě na, sklon, za, na sklonku nebo v době úpadku Římské republiky. 15 března 44 před Kristem, před nebo před naším letopočtem. Bohužel, to datum jsme minuli. Mohli jsme si povídat chvíli o Římě, což je fascinující věc. On byl zabitý jako skupinou senátorů, kteří se obávali, že by mohl uzurpovat moc jako opravdu císař jako imperátor, a, a tak ho zabili při odchodu ze Senátu, na schodech Senátu a, um, to místo dneska furt je v Římě jako k vidění, nebo ta oblast, kde k tomu došlo. Uh, no a pro mě potom jako, jako ty z těch nových uh, atentátů jsou úžasný jako příklady, um, ať už vemu um, atentáty na italský soudce v 80. a 90. letech, kteří vyšetřovali, vyšetřovali mafii nebo um, La je, je to tak? Když jsi u toho Cezara, tak stejně, když si to uvědomíš, ty jsi říkal o tom starém že co asi bylo na území Česka v té době. Jo, nějaká jako vesnice. V době to, to tady byl doba Laténu, to tady no. byly druidové, měli jsme opida, opevněný města Máme třeba. Mít. Třeba na závisti. Jo. Takže jo, měl jsi to tam tady opida, tam si uctíval nějakýho Iku, ten vytesanýho bůžka, no, ten, maloval si zadek na modro a běhal po lese. Ten civilizační gap vlastně do dneška si myslím, že zůstal mezi tím východem a západem, tak vlastně se toho až tolik tolik nezměnilo. Tak k těm atentátům za mě asi na začátek, na začátek tolik. No jinak samozřejmě, kdo třeba jezdí do Spojených států a měl možnost, možnost být v Texasu, tak to místo, kde prostě zavraždili Kennedyho, je jako fascinující, protože ty kulisy tam furt jsou, včetně toho pěti, šesti podlažního baráku, kde byl sklad učebnic tehdy. A... E to já jsem tam nebyl, je to místo nějak označený? Asi Můžeš tam normálně chodit. To... to jo, to jo, ale jestli tam je někde nějaký památník nebo někde? Tak to bylo na velký jako proudový cestě, jo, takže tam nic není, tam je prostě jenom ta zatáčka ta, ten barák a můžeš to vidět, no, jako vlastně kdyby měl ten příběh, tak je to tu místo. místo. Hm, super. Jinak tak... John Fitzgerald Kennedy leží na hř... krásný malý náhrobek, bílej, na hřbitové Washingtonu, Arlington. Jsme tam na Arlingtonském hřbitově. části. Měli, my jsme Krásný měli. My Krásný výhled má. Krásný. Letadlo mělo spoždění. jsme měli na letiště, ale letadlo mělo spoždění s dětkem. Tak jsme frčeli kolem toho komplexu Watergate a byl čas, tak nás šofér z ambasády vzal. Tak jsme krásně v klidu si prohodli Arlingtonský hřbitov. Bylo to, to je obrovský, teda. Je obrovský. To, je teda. to, bylo hezký. Těch křížů tam je strašně moc. Hmm. Je vidět ta cena. Proč si vybral Cezara? No, z těch atentátů, jo, politické atentáty jsou staré jako lidstvo samo, zaprvé. A zajímavé je, že spousta slavných atentátů jako nezměnila, i úspěšných, úspěšně dokonalých, nezměnila dějiny, a byť jsou jako slavný. O. Příklad, když v roce 1584 španělský agent zabil Viléma III. Orenského, který byl hlavou protišpanělského odboje spojených severodizemských provincií. Filip II, což Filip II španělský, což věru nebyl zábavný jako chlapík, veselý, tak měl prý jako rozesmátou tvář, říká se. Ve Vatikánu zvonily zvony, radostně, tam se slavilo. Ve Vatikánu, pardon, v Římě samozřejmě tenkrát. Ale Tehle veliký atentát na šéfa, na nominálního šéfa, on byl šéf Společního zemských provincií, generální místo držící, na vývoji se nic nestalo. Al Alžběta první poslala svého dvořana a oblíbence Roberta Dadliho hraběte z Lestru a válka pokračovala, vzdor pokračovala, nic se nedělo. E, oproti tomu třeba, když už jsme, máme pár těch starších, když Rava jak v roce 1610 zabil Jindřicha IV. navalského francouzského krále, který vládl 12, 15, záleží od kdy to počítáme, tak hrozilo, že před tím století náboženských válek, občanská válka brutální, která rozervala Francii ve dví. To, co Jindřich IV. od řekněme, poloviny nebo od konce 90. let 16. století do roku 1610 s tou Francií dokázal, bylo fascinující stabilizace rozbité země a teď se zdálo, že všechno upadne do marazmu. A taky tě, ta, ta druhá dekáda 17. století taky taková byla. Než dospěl jeho syn Ludvík 13. a než na počátku 20. let si vyvolil kardinála Richelie, tak, tak třeba zrovna tehle atentátná na Jindřicha IV. Navalského byl jako z kategorie těch, které měly potenciál rozvrátit zemi a zvrátit pozitivní vývoj, vývoj v Evropě. Léto 1914. Atentát na následníka rakouského a uherského trůnu. Pozor, žádný rakousko-uherský trůn není, jenom to, abychom to měli jasno. Františka Ferdinanda Deste není příčina války. Je to ta pověstná poslední kapka, záminka, a ne ke světové válce krakusko-srbské válce. Jo. Ten samý rok, když fra velký francouzský socialista Jean Joré promluvil proti válce, tak ho zabil na ulici. Na to je na to je, přím na to je, jakože použiju, že to zleštím, ve výborné francouzské kriminální komedii Filipa de broky Něžné kuře, Uh, s, s Filipem Noirem. Žarotovou, když zabijí poslance na začátku jednoho, tak přijde policení prezident a ptá se Ani Žarotové, říká, to je vážná věc, a on říká, vy z toho máte strach a policení prezident říká, nezapomeňte má drhá, že když zabili Žorého, vznikla první světová válka. Ani Žarotová říká, Ani, Ani říká, ono to nebude tak horké. Ale žán, smrť, žána, zabití žána Žorého před... Zabití než atentát je před první válkou je symbolický konec jedné epochy jo? A poslední, než se postavíme dál. Walter Rathenau, německý politik, architekt Lokarna, sovětsko-německé smlouvy z jara 1922 byl podle mnoha historiků i podle současníků politik, který vrátil politiku jako takovou do Německa, do německého prostředí zdevastovaného válkou a měl potenciál být vůdcem Výmarské republiky. Ale atentát z pravicových kruhů, který na něj byl spáchaný, já strašně mám nerad to krajní pravice, protože každý idiot se dneska jako píše o ultrapravice nebo krajní pravice, aniž tuší, co to je. Ale tohle opravdu byla krajní německá pravice, pro ně ta smlouva se sovětským ruskem, ještě ne sovětským svazem, se sovětským ruskem, byla e, pro ně typickým dokladem žido-bolševického spiknutí, Ratenau byl žid. a zabití Rathenau, mimochodem hrozně pěkně o tom píše Klaus Mann ve, své, ve, ve svých vzpomínkách bod obratu. Je tam vynikající, jsou tam vedle sebe na pár stránkách dva portréty, oba jsou, oba jsou legendární a výtečné. Je tam portrét Waltera Rathenaua jako kultivovaného představitele výmarské německé politiky, demokratické a hned v kontrastu s tím pár stránek na to je portrét Adolfa Hitlera, na kterého se chodí v Mnichově do oblíbeného hotelu chodit eh, Klausman dívat, jak baští cukrátka a dortíky. Tak, tak, třeba atentát neúplně známý. ten no, Neúplně známý atentát <laughs> na Waltera Rathenaua z roku 1922 je taky svým způsobem konec jedné éry. Jo? A tak máme i spoustu. pobídejte. Uh, mě, jenom ty dortíky, to bylo dobrý. To se ti povedlo? Nicméně... Ne, tomu... já ne, Klausman říkal, jak se ol, jak, popisu, jak se ol, jak mu chutná vůdci jo, pod tím fouskem. Uh, Klausman bod obratu. Ne, já se vrátím ještě k tomu Ficovi, jo, protože když jsme to tady minule řešili, tak když jsme, nesmešli do studia, tak vy jste byli hrozně v klidu. Uh, ale já řek... ne, ty mi to podsouváš. Já no jsem... ty jsi byl taky v klidu. Nebyl, byl v klidu. nebyl ve mně, no, to vybral jako blázen. No ale v zásadě jsi byl v klidu. Pak jsme si o tom ještě psali, tak uh, Mirek to mi si psal, že, že to je jako vlastně čin šílence, který je uh, izolovaný. Jo? A já jsem pak o tom přemýšlel a říkal jsem si, on má asi pravdu. A ty když si přines ten seznam těch atentátů, asi 30, dostaneme se k tomu, tak asi si měl pravdu. Protože i když, jasně, Cezar měl to nějaký dopad, dopad, a tak dále, ale že by byly nějaký... Přesně, zastřelení Kennedyho bylo zlomový nebo nebylo? No... Hele, no, tak pro jo, Kennedyho, jo. Pro Kennedyho, jo. No, ale, ale pro, ty, pro, tu zemi? A pro rodinu taky. Já znova připomínám, na tohle má výborný text, prostě uh, Dallas 63, Steve King. A hlavní hrdina chce jako se vrátit do minulosti, aby zabránil atentátu na Kennedyho. Protože jaká hrůza, jak, jak, jak hrůzně ten svět se pak vyvíjel. Dokáže to Kennedyho nezabít, on se vrátí zpátky do současnosti a zjistí, že svět uh, s Kennedym jako prezidentem dalších pět a půl roku byl mnohem horší. Hmm. S přeživším Kennedym. Jo? To je vynikající literárně intelektuální šaráda. Uh, Včas jsem si koupil novou knížku Kingovu Holly se jmenuje o dvou vraždících univerzitních 80 letých profesorech manželé. Je to, to, fa je fantasticky, psal mi můj kamarád z Londýna, že je to geniální. Včas jsem si to koupil. Tak atentát na Kennedyho. Uh, no, uh, já myslím, že, nic, že Ameriku změnili v tom, že najednou por... Byl... Tři atentáty byly pro, nebo čtyři atentáty byly příznačené pro ta divoká 60. léta. Kennedy, Malcolm X, Martin Luther King a Bobby Kennedy. Jo? A když ne, mimochodem, když se dneska bavíme o tom, jak divoká je doba, tak se podívejte na 60. léta v Americe. Jo? Čtyři přední, tři přední, dva, dva, prezident, prezidentský kandidát, který měl, snad nepřeháním, dost možná našlápnuto k vítězství v demokratických primárkách. Bobby, Bobby Kennedy. Bobby Kennedy. Uh, Martin Luther King odmítal, že je politik, ale fakticky za to politikem byl. A Malcolm X, jasně. Jo, čtyři prominenti političtí jako mrtví během pěti let. Tak, tak, uh, Já to, mně to přijde zajímavý. A zajímavý jeden pohled. A bavil jsem se o tom s Ondrou Houskou. Jo? Uh, jsme, ne, Obecně? řeknu Rašín. Hm? Rašín. jo. A měl dobrou poznámku. Ondra. Ondra. Uh, a vlastně to je zajímavé i ve vztahu k tomu Ficovi. Jo. Že on říká, kdyby ho nezabili, tak to jeho dědictví bylo mnohem horší. Protože se radikalizoval hodně a Bůh ví, jak by jakoby to s ním tak nebyl dopadlo. Tak nebyli jediný z těch kluků republikou, republiku, který se Mimochodem, hodně. On mohl skončit úplně na okraji. Velmi, velmi často podle mě uh, se děje to, že co mění tu dobu, je neúspěšný atentát. Jo. Často ty úspěšné atentáty mm. jsou završením určitého nebo posledním, posledním projevem natlakovaného hrnce, takže svým způsobem ukončují určitý trend, než že by ho začínali. A to je typický u Kennedyho. To bylo podle mě velký vystřízlivění Ameriky. Um, krize, která byla v Evropě 1914, ta, ta nešťastná událost v Sarajevu na atentát na následní trůnu, kde je česká stopa, protože tam byl český řidič, jeho původně řidič, no Bydl Hracha. bydlel na konopišti a odjel, vodil do toho Sarajeva z pokud se nebudu. který se pak uchlastal, protože si za, za to, za že prostě byl vědnej, tak dostal takový, takový peníze, že si koupil v Brně hospodu. A vyšla o tom mimochodem nádherná knížka o tom Lojkovi, jo. tak tu taky doporučuju v rámci tady těch našich knížek, o kterých tady mluvíme. A, um, v případě toho Slovenska, já si myslím, že um, to uh, premiérovi slovenskému panu Ficovi dá, dá prostě do rukou um, jako velkou legitimitu pro to, aby definitivně prosadil ty záměry, který má, ať už jsou takový nebo onaký, protože si myslím, a jako nikomu nelze přát, aby nepřežil atentát. Jíž jsou asi výjimky, ale pan Fico tam asi ne, ne, rozhodně nepatří. třeba atentát, tady má Martin, atentát na Hitlera a tak dál. Tak, u atentátu a... na Trockého nebo na Hitlera bychom, Reinhard, bychom že Trotského ano, zabili jako... Tak, a... nebo na zastup, zastupujícího říšského protektora. tak, a... tak. tak. Um, Heidricha, tak to byly atentáty, který vlastně um, který... Um, no ani u Rasputina bychom nezaplakali. Který, um, který vlastně svým způsobem tu dobu opravdu změnili, ale u většiny těch atentátů já myslím, že um, je potřeba být dopatrnej, protože především u těch, který, který uspěli, tak tam velmi často opravdu. jenom bylo završení nějakého trendu a ne, ne o začátek nového. A poslední věc, kterou k tomu mám, je, a Martin tady na to už narazil, a myslím si, že je to správná připomínka, ty atentáty nejsou obvykle nějakou příčinou něčeho. Je to jenom opravdu ta, ta, ten spouštěč hmm. prostě procesů, který už jsou stejně vidět na horizontu. Myslím si, a... že by k první světové válce došlo i přesto i kdyby nebyl za, zastřelen Myslím Fary, si, že investič. jo, protože uh, typicky ten Gavrilo Princip, tam jako byly velký je jako je národnostní třenice stopa. už, Uh, on, je, on, byl členem takzvaný mladý, mladý, Bosny, tuším hnutí, ne černý ruky, ale mladý Bosny a, a tam jako a ten jejich hlavní cíl byl osamostatní se Bosny jo, a to běželo v, v celý tý jako rakouskou herský, jako rakouskou herský monarchy, ale na tohle odborník spíš Martin. Gabriel Princip, uh, poznámka osobní na okraji, Gabriel Princip seděl v terezínském vězení s mým pradědou toho času uh, členem italské armády. <laughs> Což je náhoda, protože... <laughs> uh, ale... je to tak. Uh, a ještě jenom, když přijedete do Terezína, tak on tam má plaketu, že tam byl vězněný. Kdo? Tvůj děda? Ne, Tvůj děda. ne, praděda. ne praděda Dobre, můj no. nemá. Opravdě když to nejsem tady někdy vyprávěl, Ondra, který se zabývá Itálií, tak jednou mi poslal sken knížky, kde je dopis mýho pradědy o tom, jak byl mučený, v tom Terezíně elektrickým proudem. A to je jedno. On uh, nic... byl půr? Ne, Premoli. Jo. Premoli. A uh, Ernesto Premoli se vnou. A uh, mě spíš jenom to dětiství, jo, toho sarajevského atentátu. Slyšel jsem, že vlastně to není tak dlouho, co srbové žádali, aby jsme v Terezíně, aby nebyla jenom ta plaketa Gabriel Princip, ale aby tam byla jakože pamětní deska, jo, což pamětní jsem si... Deska. Pamětní deska. Jo, samozřejmě Češi odmítli logicky, ale do si to jako... Je vidět, to nahlížení na, na, tu, na tu situaci je úplně jiný. A ještě jedna historka k Františku Ferdinandovi, která mě vždycky baví, Aleš Knížek, šéf vojenského historického ústavu, uh, který má krásný vojenský muzeum na Vítkově. Byl jsi tam? Byl jsi tam, Fantastický to je. Fantastický, opravdu jako skvělý. Jako to, je svět, to je jako světový prostě, opravdu světový. S nejlepšíma světový muzeum. Tak tam je v, opravdu jako jedna z těch asi největších vau wow věcí, které tam jsou, je velká místnost, kde je oblečení a věci Františka Ferdinanda d'Este. A to bylo velký štěstí, že on bydlel na tom konopišti e, když ho, a měl tam veškeré věci, že jo, všechny prostě v obleky a, a, zbraně a kde co. A když ho zastřelili, tak ty Češi samozřejmě, samozřejmě e, neváhali a všechno jim to tady zůstalo. Jo. Takže my máme, máme ty sbírky nejlepší, lepší než e, jsou v Rakousku. Jo. Akorát to auto, to je, to ve je Víně, jasně, no, ve to Rakouska, nebo Rakouska-Uherska, nebo jak tomu říkají. Um... Rakoušani by moc rádi chtěli naše sbírky o Františku Ferdinandu, kde jste, což se samozřejmě nestane. No, to je jen tak. Taková Pikanterie uh, na okraj. Uh, nicméně, když mě překvapilo, že vlastně toho dědictví těch atentátů, jako v Česku, je docela dost, Martine. Jako v Česku se vražilo jak vraždilo minimálně pokusy a případně vraždy. Albrecht z na 1634, mm. První asi významná věc. Ma, Pikulomíny nevěděl... Takhle Václav že... ještě. Va, va, Václav. Jaromír. Jaromír, Jaromír Hele, Pikulomíny nevěděl, že vraždí mrtvolu. Až ten umíral, jo, vážně v poslední fázi syfilidy, ta smrt pro něj byla vysvobozením a byla součástí válčtejnské legendy. Jo když v Chebu ho, tou halapartnou známý obraz, když ho, zapíchli. K tomu Ferdinandovi deste, to, co říkal Mirek, tak to, je to, tak, to, tak jasně. Ta doba byla těhotná válkou ve všech ohledech, ale jako ultimativně asi nemůžeme říct, že by byla, jo? nejspíš jo. Tak je otázka, kde by to vybuchlo, jak by to vybuchlo. Zejména ten Balkán teda byl jako se zestřeleným prachem, opravdu. Jo? To, co těch organizací, o kterých Míra mluvili, je, jako je hromada. A ještě jeden návrh ke Kennedymu, než přijdu k jimu. Kennedy si vůbec nebyl jist znovu zvolením, proto taky odstartoval tu kampaň a brzy. Nezapomněme, že texaská cesta a Dallas byla součástí kampaně. Jo, rok před volbami už to spustil. Vůbec si nebyl, jeho, jeho lidi si vůbec nebyli, protože na jedné straně pořád ještě fascinoval tím mládím a ostentativně nejevodávanou vitalitou, která neměla nic společného se skutečností, byl vážně nemocný, trpěl bolestma, jakmile za ty kamery byl to jiný Kennedy než, než pro veřejnost, ale vysel nad ním stín karibské krize, neúspěchu v zátoce Sviní, řada domácích projektů nedokončených, policisty, záleželo by samozřejmě, koho by proti němu republikáni nominovali, ale vůbec, jo, ten dost možná, že i Robert Delek napsal knižku Nedokončený život. Dost možná, že ten nedokončený život je jako důvodem k tomu, proč je dneska skrén jeho taková legenda. Ale z těch atentátů, které bude říkat, ty, co se nepovedly, Ronald Reagan zachránil atentát v řadě ohledů politicky. To, jak se statečně choval, že ho legendární posluchači, asi znají, že ho vezli na sala a on žertoval s chirurgem celoživotním demokratem tak mu říká, doufám, že jste všichni republikáni a ten celoživotní demokratický stoupenec a volič mu říká, dneska, dneska jsme všichni republikáni, no. pane prezidente. Jo, za 13 dní ho pustili ze špitálu. Amerika se děsila toho, že 70 letý jako stařec na tehdejší dobu, jestli to zvládne, on byl po 13 dnech ze špitálu venku a začal, začal e jako částečně úřadovat. Jo? A není úplně pravda, jak někdy píšou Denis do Souza a další, že ho to učinilo nekritizovatelným po celé první období, ale byli všichni sakra opatrní. Jo? Já myslím, když Michal to v opakovaně se vracíme ke Slovensku, uh, myslím, že si jako spousta opozičních politiků rozmyslí své výroky na adresu Roberta Fica. Pokud se vrátí, do v no? pokud, se vrát, pokud se vrátí, jo. Ale a tak. Z těch, hele z těch atentátů, které jsou jako to samé tečerová. Kdyby byla bývá, neseděla v pokoji, ale byla třeba v koupelně ve 84. roce. Tak v Brightonu byla mrtvá. No. Jo, když uh, iráci, iráci zautočili zaútočili na, na hotel, uh, kde se konal, kde, kde bydleli a kde se konal nebo kongres nebo konvent prostě uh, konzervativní strany, jo? Na druhé straně dva blízkovýchodní příběhy. Mirek je asi třeba rozvede. Jitschak Krabin a Anwar Sadat. To jsou smutný příběhy. To jsou to vlastně to jsou, to jsou ty atentáty, které to celý podělali. Jako... To jsou atentáty, které svým způsobem změnili. Tak. Ne úplně jako, že by vedli k nové éře, ale v případě Sadata, tak tam... Samozřejmě mu doma měli za zlý, že otevřel dveře ke kurvání vztahů s Izraelem což se tehdy obzvlášť vlastně prakticky vůbec nenosilo. A, a, dařilo se to. Myslím si, že ta jeho odvaha prostě ho stála život a uh, patří to k tomu skutečnému leadershipu, pokud se člověk ujímá takovýhle role a dá, vytyčí se takovýhle úkoly a musí počítat teda s tím, že se může stát uh, tím primárním cílem a v případě, že to přežije, tak vlastně není způsob, jak mu tomu člověku vzít tu legitimitu, protože to je jako nejvyšší důkaz toho, že to myslí smrtelně vážně s tím, co dělá. Sanat bohužel nepřežil a myslím si, že to byla velká škoda, protože jsme se mohli dožít jako velkého posunu na předním východě mnohem, mnohem dřív, protože tohle byla velká brzda. Já si pamatuju, já jsem byl v Egyptě na expedici, když zavraždili Sakarabina, což je podobný příběh. Trošku vlastně díl, ale to 14 let. Ten, ten um, přední východ byl takhle blízko od velký mírové dohody. A, a, my jsme přijížděli z Abusíru do Káhyry kolem, 12, kolem 3. hodiny. No a to kolem ambasády byly tanky a jako celá, celá Káhyra byla vzhůru nohama, protože se lidi báli, že bude válka. A my jsme se nemohli dostat na ambasádu velkou, drahnou dobu, protože říkal, všechno je uzavřené, tady se nikdo nesmí pohybovat. A, protože to bylo v centru, tam je Káhirská univerzita hned vedle České ambasády, a to je jedno z těch center prostě um, jako dynamiky společenský, jak, jak tehdy, tak potom později se v době, v době arabského jara. Um, tak jsou, jsou samozřejmě atentáty, které vedly k tomu, že se nějaký dveře na čas třeba uzavřely, ale uh, musím říct, že ty, tyhle dva atentáty konkrétně jsou veliký memento a že jsou vlastně velikým milníkem na té cestě hledání nějakého míru tady specificky, tady specificky na Předním východě. A jediný, kdo na Předním východě opravdu nechce mír, nechce mír, je ochotný prolejvat krev za každou cenu. Je hnutí Hamás. Jo. Když ve mu byla Klintna, který neustále vzpomíná, když říká, chtěl jsem palestincům, udělal jsem všechno, abych palestincům dal jejich stát. Byli a prostě na poslední chvíli zase odmítli a já myslím, že tohle jsou jako velký, velký výzvy dnešní doby. Děkujeme, že jste doposlouchali Nový svět až sem, pokud chcete slyšet i zbytek podcastu, tak tak můžete učinit na platformách Hero Hero Gazetisto nebo také na Patreonu, kde si můžete Nový svět koupit třeba i v balíčku s Insiderem. My jsme opravdu strašně potěšení s klukama, kolik vás je a, a chceme tu obrovskou podporu proměnit i, i v nějaký obsah. A v nějaké věci, které chceme přidat k Novému světu, chystáme e-shop, knižní e-shop. Trička. Trička, chystáme, nebo i merch, jak se říká moderně. Výlety. Výlety s Martinem Kovářem. Teď bude první výlet do Londýna. Přijdou i další. Chystáme tour Nového světa. O možnosti koupit lísky vás ještě budeme informovat. Je to tak? Je to tak. Máme. Podle toho, jak nám hodně píšete a hodně s námi komunikujeme, komunikujete, za co jsme rádi, tak máme pocit, že vznikla skvělá komunita. Jo? Skvělá komunika lidí, kteří není hostejný dnešní svět a kteří za to zajímají. Každý, kdo nám pošlete názor ať jakýkoliv, tak fakt si moc vážíme a těší nás, že to posloucháte, že tomu věnujete čas a nějaký drobný peníz. Tak děkujeme vám za to, je to radost to pro vás dělat. Toměrku. Je to tak, Já nevím, co mám říct lidem, <laughs> který neznám, ale uh, rozhodně nás těší, že uh, nás posloucháte, jo, protože uh, to je velký privilegium, pokud vás zajímá, co si myslíme my tři. Takže uh, díky za to a zachovejte nám přízeň, protože jak už jste poznali, tak uh, ten svět se skutečně mění a pokud ten svět má mít šanci, tak to bude díky lidem jako jste vy, který vnímají, že je jiný, vnímají, jak se vyvíjí a co znamená, co už přestává znamenat. A pokud máme obstát, tak bez vás to nebude možný. Snažíme se být u toho. Tak, já bych to líp neřekl, Mirku. Tak my vám děkujeme a mějte se hezky. Mějte se hezky, pěkný den.